Každý rok si odejde. Každý rok to stejný. Počkaj, mne tady podľa mňa nie na kombinačky, ha? Si myslíš, že ja som to ďal pivo? Tady, díka spadne. Pane faráři, poprosit, abyste požehnal našim tradičním martinským hodům, které jsou u nás v Pistovicích nejstarší a nejznámější tradicí. Moc vám děkuji a jsem velmi rád, že můžu zahájit vaše svatomartinské hody v Pistovicích. K tomu svatému Martinu se modlívali a přicházeli vaši prá rodiče. A vy navazujete na tu tradici a držte se toho. Toto je váš svatý Martin, minulý rok, předminulý, letos i do budoucna. Nezapomínejte na ten den, vždycky se scházejte, radujte. No a s Boží pomocí do toho. Jste připraveni? Svatý Martin musí být v Brazílii, ale doufám, že máte i nějaké zakřívačky. Tak ať vám kapela krásně hraje po celý den a do rána. Vy ať mě nachladněte a já vám na to požehnám. A pomodlím se za vás, abyste ve zdraví dožili se zítřejšího rána. Tak. Tak teď chvilku se stišíme a Pána Boha poprosíme, aby vlastně on byl vaším králem a svatý Martin, ať vás chrání ode všeho zlého. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Na přímluvu svatého Martina, patrona Pistovic, ať vám zde přítomným, vaším příbuzným, obzvlášť nemocným a starším občanům Pistovic, žehná všemohoucí Bůh. A tento váš starobylý kříž, který zde v té kapličce se nachází, možná, že budete mít možnost potom se třeba dovnitř podívat. Ona je otevřena výjimečně a je krásná uvnitř, jsou tam obrázy. Podívejte. Tímto křížem vašich prarodičů vám žehnám. Otče náš, jen si na nebesích, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš ve zdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Požehnání všemohoucího Boha, Otce i Syna i Ducha Svatého, ať se stoupí na vás na všechny. Amen. A nyní nasleduje už další pokračování. Čekám na překvapení. Ale která to bude?
Thank you.
kapelu, která nám hraje již od 12 hodin při průvodu naší vesnicí a bude nám samozřejmě hrát i celý večer až do hodin raní. A tou kapelou je kapela Hračka. Také tu vítám naši paní místostarostku Hanku Sotolářovou. Která bude určitě chvilku tady za mnou, aby nám řekla pár slov na zahájení dnešní hodové zábavy. Tímto bych chtěl poděkovat naší obci za finanční a technickou podporu při organizaci letošních martinských hodů a taky samozřejmě za pěkně vyklizenou a vytištěnou obec. Tak jako vítám to, že naše tradiční hody nás prezentovali a účastní se i cizí, protože opravdu, jak se dívám, tak většinu lidí neznám. Chtěla bych poděkovat kapele Hanačka, která to opět vydržela po celé vsi. Hody, že se zase slyšeli a že dneska povedou celou zábavu. Děkuji také personálu hospody, že naši hospodu uvedli do takového krásného stavu. A už nebudu žvanit a popřeju vám zábavu a jak mám, tak se bavte. Tak, a jak teda se dneska večer budeme bavit? Takže dnes večer vám stárci zatancují slovenskou besedu, což bude zhruba kolem 10. Kolem 11. máme pro vás přichystané překvapení stárků. Kolem 11. to bude. Kolem půlnoci proběhne losování hlavní tomboly. A po losování určitě hlavně tomboli neodkázejte, protože máme ještě přichystanou taneční soutěž pro vás, pro všechny, kteří se nebudou bát zatancovat na naše vybrané tance. Co se týká tomboli, tak losy do tomboli se začnou prodávat po 9. hodině, budou jí prodávat stárci, budou jí nosit vlastně. Budou v ruličkách, kdy jedna rolička stojí 5 korun, když ji rozbalíte, najdete tam citát nebo vtip společně s losem, který postupuje do hlavní tomboli. Navíc tam můžete ještě najít přímo výherní listeček, na který bude napsaný, že vyhráváte cenu číslo a tyhle ceny si můžete vyzvednout během přestávek. Ode mě je to zhruba zatím vše. Já vám přeju pěkný večer, hezkou zábavu a abychom ty naše hody mohli začít, jak se sluší a patří, tak ještě mojí povinností vám přečíst lichtářské právo. Rozhodla se kasa Pístovická, že v místní hospodě hodovou zábavu přechystá. Besedo vám zatancuje a pěsničko zanotuje. Proto jsme se trochu dohromady dali, mladí, starší, svobodní, ženatí, aby jsme té hodové zvyklosti trochu oprášili a celou sobotu tady prokřepčili a ne pořád doma na televizor čučeli. A aby v tom byl nějaký pořádek, tak se stárkům a stárkovem nařizuje, aby od večera do rana tancovali a zpívali a nikde venku neblomcali. Všemku dlouho nepostávali, ale v kole se točili a dobře se bavili. Hospodkem se nařizuje, aby pivo nenosilo teplé ani studené, až povrch pěkně čepované. Vínko a kořátko nesmí vodou dolévat a ceny lidové musí všechno stát. Dále se jim povoluje, že i dokola můžou víc tancovat a z hostů je nesmí nikdo hubovat. Muzikanti musí ho v jednom kole pěkně od podlahy hrát a pivo vínko s mírou popíjat. Každé stárkové se uvládá, aby byla pěkně ustrojená a super.
stupňů, tak nevíc jak dva palce nad kolena. Stárkové nesmějou stárku mluvovat, když budou vínko popíjat, ale ti zase na ně zpětým nesmějou zapomínat, také si nesmějou tanečníky vybírat a se všemi tancovat. Na zábavu musí každý přijít vyžehlen a řádně vyšňořen a boty řádně naleštěný mít a pytel dobré nálady sebou donést. Proto se všichni těchto nařízení držte a dneska dobře se na hodek bavte. Každého pán, dívka, maráči, starší paní, ať se baví od svítání do svítání, abychom všichni užili do sytosti té naší hodové slavnosti. Tak z moci svého rytářského práva Martinské hode zahajuju a vám, muzikanti, hráti přikazuju.